Jsme zpátky, čekáme ještě na jednoho hosta, kterýho jste teďka viděli v reportáži, a tím není nikdo menší než náš reportér v terénu a zároveň autor hry Kdo ví kdo, Ondra Poštulka. Ahoj. Čau, Ondro. Čau, čau. Spolu s ním je tady host, který už jsme tady měli včera, ale v úplně jiný roli. Ahoj, Báro. Ahoj. Tohle tvůrčí duo stojí za hrou, která se jmenuje Kdo ví kdo. Je to zbrusunová party hra, která byla v pátek oznámena a v sobotu jsme ji začali prodávat tady na Albi Game Day. A jsou tady oba i z toho důvodu, že ten příběh Kdo ví kde je trochu jiný než příběh ostatních her, které tady jsou. U ostatních her to často je tak, že s tím nápadem za náma přišli nějaký autoři a tak podobně. Tady to bylo přesně obráceně. Ondro, jak vlastně se stalo, že jsme vůbec Kdo ví kdo začali řešit? To je dobře, že se ptáš, já jsem na příběhy dobrý. My jsme měli, dá se to říct, problém v sekci party her a měli jsme, blížilo se výjezdní zasedání a tady David Řek vypsal takovou soutěž mezi náma, mezi kolegama a řekl, vymyslete nějaký party koncept. A mě to tak vrtalo hlavou přirozeně a nakonec mi teda napadlo tohle a k mému velkému údivu se to na výjezdním zasedání líbilo. A o pár měsíců později se to dočkalo svého vlastně jako vydání a to pro mě bylo, dalo by se říct, i podsta. Takže příběh je, že to byla kreativní soutěž mezi kolegama. Ty jsi ji vyhrál teda, to je důležité. Já bych řekl, že jsem utrpěl vítězství. Myslím si, že tohle povídání bude zajímavé, protože Bára vlastně sloužila jako producentka, bude nám tady, my jsme hodně mluvili dneska i včera o tom, jak probíhá ten deskoherní vývoj, jaký rizika jsou v tom game designu, ale už ne tolik třeba o té výrobě a o té samotné produkční stránce, takže já budu trochu skákat mezi tím, jaká ta hra je, jak funguje, jak se vyvíjela a tím, jak se vyráběla. A začnu tím, že ta hra obsahuje vlastně kartičky se slovy, ale i s obrázky a emotikony a ty obrázky jsou od 6 ilustrátorů. Jak se schání 6 různých ilustrátorů na jednu hru, aby to drželo pohromadě? No, tak naše myšlenka s Ondrou byla taková, že ty ilustrace budou různorodý, aby každý v tom viděl něco svýho, protože je to o asociacích, takže aby u každého toho obrázku napadlo každého člověka něco trochu jiného. Takže jsme se snažili o různorodý styly. Ondra tady doporučil 2 ilustrátory, shodou okolností jeho ségru a jednoho ilustrátora, který ho znal. A pak těch zbylejch 4 ilustrátory jsem hledala na internetu, scháněla jsem lidi, co se mi líbí, jak kreslej a hlavně, aby ty styly byly hodně odlišní. Takže máme tam ilustraci akvarelovou, máme tam digitální tvorbu, máme komiks, víc jako do komiksova, takže snaha byla to hodně odlišit. Já bych to možná doplnil, ta původní idea se zdala poměrně jako zvláštní, že budeme mít 6 ilustrátorů na jednu hru, ale ku podivu se to sedlo a ty různý styly té hře jako by nesmírně pomáhají. Kromě toho jsou tam samozřejmě ještě emotikony, a nesmíme opomenout, že svůj unikátní styl k tomu dodali vlastně naše kolegyně, který vlastně to uchopili a dodali té hře jakoby celkový vizuál a ještě pomohli dokreslit ty emotikony. Takže ta práce po vizuální stránce opravdu zaměstnala hodně lidí. Často tady taky řešíme, že ty hry se vyvíjejí roky. Ale ono to neplatí samozřejmě pro všechny tituly, ty jednodušší pravidlové tituly tak náročný nejsou. Kdy bylo to výjezdní zasedání, kdy vlastně jsi poprvé přines ten nápad? To bylo moje první výjezdní zasedání a ale by jsem rok, tak to bylo 2-3 měsíce potom, co jsem nastoupil, takže to byl listopad, je to tak? Takže za 10 měsíců tady máme krásný hotový titul. Je to tak. Ondro, zkus teda trochu lidem přiblížit, jak se vlastně tato nová party hra hraje. Dobře, máme, základ jsou osobnosti, že už názvu máme Kdo ví kdo. Jak řekl náš kolega, nejtěžší pro hru je vymyslet název a obálku. To mi bereš otázky, k tomu se ještě dostaneme. Dobře. Máme osobnosti. Když jsme vymýšleli, jaký tam ty osobnosti dáme, tak jsme se rozhodli pro reální i fantastní. A máme to vždycky v nějakém poměru, tak aby byli muži a ženy zastoupení rovnoměrně. Ano. Nicméně, vy si náhodně vylosujete osobnosti, dáte je tedy nějakou nabídkovou tabulku. Musíme tam mít Hanu Zagorovou, teď se to hodí. Tak. To bychom tam měli mít ještě královnu Alžbětu. Někde bych ji mohl najít. Ne. Tak, Sněhurka. Ta hra je pro 3-6 hráčů. A hráči si tady vylosují žetony postav. Ty se takhle otočí, aby nebylo vidět, jaká to je.
zamíchají se a každá, a pozor, každá postava si, každý hráč si vezme jednu postavu, tak Báro, vyber si. A já se vezmu tady a David by měl třeba tuhle. Tajně se na ní podíváme. Tak my dáme rovnou let's play, jo? Já jenom takový velice rychlej, zjednodušený. Pro diváky, aby měli přehled, koho mám, tak aby se trošku přiblížila hra, tak já to odhalím, já mám Hanu Zagorovou. A mým úkolem by bylo teďka i nějakým způsobem napovědět pro ostatní. Ve hře se boduje, když dobře napovíte tu osobnost, i když jste uhádnutý. To pro mě osobně bylo vlastně nejtěžší, jak v party hře udělat nějaký reální hodnocení. Nějaký způsob, jak by byla měřitelná. Ty nápovědy, jak jsme říkali, jsou trojího typu, textový, ikony a obrázky. Rozdají se na herní plochu. Počet hráčů plus 3, takže v našem případu by to bylo 6. Dobrý, umím počítat ještě. Není to špatný. To je 7, ne? 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jo, dobrý, nechci počítat. Naprášil. Tak se na to musí. Tak. To se pochválil brzo. Teda. To jsem se pochválil brzo, ano. Přání bylo otce myšlenky. Tak. A protože je to party hra, musí tam být takový trošku prvek adrenalinu a my musíme udělat... Co je důležitý, to jestli přijdou slova nebo emotikony nebo obrázky je náhodný. Je náhodný, no, ale i v pravidlech je psaný, že kdo si tu hru může zkusit s obrázkama, může si ji zkusit jenom s obrázkama, kdo chce lehčí variantu, může vlastně jenom s textem, záleží na té společnosti. Jo, ještě jedna důležitá věc na začátku je zmínit, že všichni by měli souhlasit s tou nabídkou těch osobností, aby nedocházelo k tomu, že třeba nikdo neví, kdo to byla Frida Kahlo nebo Martina Navrátilová. Může se to stát, takže ta postava... Nebo Šmoulinka, takže ta postava by měla být schválená vlastně všema hráčema. Tak, a teď se ta hra odstartuje. Řekne se, kdo ví a na kdo si všichni hrámneme po nějakou nápovědu. Takže řekneme, já napovídám Hanu Zagorovou a kdo ví kdo. A vezmu si tohle, protože to třeba připomíná hudební noty. Nebo aspoň v mý hlavě tady ta abstrakce dává smysl. Tak kytara by tě nenapadla, že by byla lepší. No, ale to by někdo sebral. Ne, kytara ne? Je tam. A zůstala. Ale i to se v té hře stává, ano. Že člověk jak spěchá, tak si vybere nápovědu, která ve výsledku není ta nejlepší z možných. No. Je to hra o lehce nedostatečné informaci, ale v tom je to trošku unikátní, že musíte pracovat s tím málem, který máte k dispozici. A důležitý a... také říct, že vždycky si tu nápovědu musíte vzít, i když je špatná. Ano, to je pravda. Na ní sáhnu. Ano, je to tak. Takže se rozdají další nápovědy. Počkej, tohle nápovědy, to jsou postavy. Samozřejmě, tak Váro, rozdej. Rozdej tentokrát je to já na tobě rozdat 6. Ano. Tak, a odstartuj to. Tak kdo ví kdo? Dobře. Stejně jako u tako kočka, koza, sýr, pizza, doporučujem to hrát v palčácích, je to jako bezpečnější. Byla Hana Zagorová beran, nevíte nikdo? Určitě. Dobře, tak já... Ale možná měl hezký bejvák. Já mám určitě hezký bejvák, jo, tak. Zbylý nápovědy se dají pryč a dají se nový. A poslední a třetí finální nápovědu... Tím vlastně to napovídání končí a pak už jenom hádáme, kdo má co za postavu. Takže to, Davide, odstartuj. Kdo ví kdo? Dobře. No a tím de facto jedna fáze hry končí a my budeme teďka o pomocí tady těch žetonů, které jsou sice hrozně zamíchané, ale měli bychom mít každý od svý vlastní barvy, napovídat, kdo si myslíme, že jsme. Pro diváky to uděláme trošku zrychleně, já jsem Hana Zagorová, to už jsem vám ukázal, abyste měli trošku přehled, jaký nápovědy jsem si nemoc dobrovolně vybíral. Já jsem typoval, že seš Frida Kahlo. Já to viděla na jasnýho Robina Hooda. Ano. Přesně, bohatým brál a chudým dával. Bohatým brál a chudým kytaristům dával. Smíšek takový. Výborně. A no, Bára by mohla být... Sněhurka. Ano, je to tak. Je to tak. A Raketa a Kvítko, tak to si představuju jakož... Podle mě to je šmoulinka, to je jasný. To je jasná šmoulinka, ale tam už ta houba začne. Často je to tak, že ta jedna nápověda stačí a pak jde spíš o to vybrat ty nápovědy, kterýma ty ostatní nezmatete, protože samozřejmě oni posuzují všechny tři dohromady a často se v kdo ví kdo stává, že na vás prostě nevyjde žádná dobrá, ale to je součást dost té hratelnosti. Myslím si, že tady ta hra je skvělá jako inicializační hra pro nějaký kolektiv, který se třeba poznává na team buildingové akce a podobné události. Kdy tak trošku tušíte, co ty lidi jsou už zač, ale potřebujete se trošku víc seznámit, prolomit ty ledy. A vlastně hodně zábavný je přemýšlet o tom, jak přemýšlejí ostatní.
Ty jsi už to trochu nakous, já se teďka vrátím k Báře a k té produkční stránce věci. My vždycky, když se bavíme na různých poradách a tak podobně, dospějeme k tomu, že pokud na začátku nejsou dvě věci, název a obálka, tak je to pak jako hodně špatný, protože je to, to je fakt samozřejmě s velkou nadsázkou, ale speciálně u těch jednodušších her často ten opravdu jako nejtěžší úkol najít nějakou správnou obálku, najít nějaký správný název. Jak to bylo u Kdo ví kdá s názvem, jak to bylo s obálkou? No tak s názvem to bylo velmi jednoduchý, překvapivě. Já myslím, že jeli jsme z toho výjezdka a už jsme měli vybráno, že jsme jeli nějak v autě, někdo to vymyslel a řeklo se, hele, vlastně to se na to tak sedí, že pojďme jako to tak nechat. A vlastně pak se ještě objevily názory, že třeba psát to zvlášť a ne dohromady, ale... Ale jako ty jsme nevyslyšeli, protože to je nesmysl. Ale u toho vizuálu to byl větší oříšek. Udělali jsme výběrový řízení, oslovila jsem podle mě 7 autorů, který mě dodali různý druhy obálek, ale vůbec jako nebyli jsme s tím pořád spokojení, nebylo to, co jsme si představovali. Až nakonec jsme teda šáhli k nám do řad grafických prací v Albi. A Martě Lásková s Aneškou se postarali o takovouhle krásnou obálku. Takže nakonec z toho máme radost, ale byl to proces na 4 měsíce. Já bych k tomu dodal, že opravdu bylo, že jsme to trošku přemysleli, tu obálku, že jsme vlastně chtěli zachytit podstatu té hry, chtěli jsme ukázat to, jak se ta hra hraje přímo na té obálce. Jo. A vlastně já jsem celou dobu tak tiše ve svým nitru chtěl něco, co by bylo hrozně jednoduchý, jako minimalistický. A to, jak se to nakonec vyvrbilo, hrozně z mého pohledu tomu pomohlo, jako jo, tomu vizuálu. Je pravda, že dost dlouho jsme počítali s tím, že tam budou jako znázorněni i ty slovní nápovědy, i ty obrázkový, teďka ty obrázkový jsou různý styly, takže vlastně byl to hrozný maglajs dohromady a ale nefungovalo to. Podle mě ta naše představa byla dost jasná, jenom žádný z těch realizátorů se jí ani nepřiblížil. No ale podle mě naše představa nebyla dobrá. Já si taky myslím, že... No, nakonec se to tak asi ukázalo, no. Je to tak? Jakože to podle mě nešlo zvládnout dobře. Jo, ještě tady je napsaný party hra plná nečekaných asociací a to bych možná přidal do té svatý trojice název obálka. A claim. To třetí je ten takzvaný claim, který má na tu hru nalákat, protože to taky nebylo úplně snadné to vymyslet a padaly takový nápady jako kdo ví kdo, kdo ví kdo. Kdo ví co, vymyslete si kdo ví jak. Jo. Máme tady otázku v chatu, co je vaše nejoblíbenější postava. Já bych ještě k těm postavám možná trošku řekl z toho vývoje. My jsme si založili takový Excel, ve kterém jsme chtěli, aby to bylo vyvážený, tak jsme opravdu řekli, bude 20 reálných osobností jako současných, plus minus mužů a 20 žen, pak 20 historických žen a mužů, respektive 20 mužů historických, 20 historických žen a pak teda ty fantastické postavy. A asi tam prosknul nějaký balonek. A co se mi jako nejoblíbenější postava? Mně se hlavně asi líbí, že se na tom boardu může setkat Robin Hood s Hanou Zagorovou a s Martinou Navrátilovou, že opravdu se tam... Jako v Unmatched. Ano, ano, ano. Takže já bych neřekl, že máme jednu konkrétní nejoblíbenější postavu. Asi jsme trošku přemýšleli, jaká postava je dostatečně známá pro to, aby tam mohla Určitě. Být. Rozeslali jsme to na kolegy, aby nám jako ohodnotili, koho všechno znají a takový ty méně známý jsme se snažili vyřadit, i když třeba někdo mi tam hlasoval, že Fridu chtějí dát pryč, ale teda tu jsem si tam nechala a prosadila, protože podle mě ta tam patří. Myslím, že tam máme i Václava Havla, pokud se nepletu. No jasně, jasně. Jako tak to je tam. A jedna věc, co jako... co jsme ani nechtěli, že my jsme teda z toho produkčního hlediska udělali ty karty oboustranný a vznikly tam zajímavé kombinace, třeba Sněhurka a Batman. To je... Jinými slovy, ale to znamená, že Sněhurka s Batmanem se nikdy nemůžou potkat ano, na tom boardu. Ano, je to stejně tak. Stejně jako Šmoulinka a Jan Amos ano, Komenský. Přitom zrovna tyhle dva by se dost pletly, takže si myslím, že to byl zajímavý meč. Jaká probíhala vůbec, vy jste nakousli ty postavy, jak je těžký, protože to si myslím, že pro lidem, že bude poměrně těžko představitelný, vůbec tu hru naplnit obsahem, vymyslet tady ty textové kartičky, obrázkové kartičky, postavy, protože ono se řekne 120 jich je, že jo? 60 obou straně. Ještě no. 100, 50 obou straně. 50. 100 postav, jakoby to vymyslí každý, ale ono to tak úplně není. Čekali jste to třeba, nebo byly tam nějaké jako záseky, kdy prostě vám přišlo, pojďme, jako jsme třeba teďka řešili u jiného projektu, pojďme radši tam dát míň karet a ušetřit si to tím?
Já bych asi začal a vykop tím, že jsme viděli, že tam chceme ikony. A ikony jsou hodně jednoduchý z mého pohledu. Nebylo těžké vymyslet opravdu ten počet ikon, protože je to takový univerzální komunikační jazyk, který všichni známe a všichni s ním dokážeme asociačně pracovat, jako třeba paprika, slon nebo tady ten smajlík. Ty textové nápovědy, tam jsme hledali něco, co má víc významu, jako... Vlastně jsme dokonce jsme v původní verzi jsme pracovali i s citoslovcama, jako je brr, prásk, lol, zkratky a podobné věci, ale museli jsme to trošku... Trochu jsme to pročistili, protože když jsme to testovali v nějakých různých skupinách, tak jsme měli zpětnou vazbu, že je to až moc obecný. Takže jsme se snažili, aby to slovo mělo víc výrazů, ale zároveň, aby každý si pod ním něco představil, protože pod brr, jako, nebo já nevím, co jsme tam měli. Au. Jo, když se tam možná zůstalo. To je další zajímavý podotek, vlastně nedílnou součástí vývoje deskové hry je většinou poměrně zevrubné testování. Na kom se vlastně kdo ví, kdo testovalo a co se třeba v rámci nebo díky tomu testování na té hře změnilo, upravilo nad rámec toho, co třeba už jste zmiňovali? No tak kromě všech možných kolegů v práci jsme to testovali i v pražském Doupěti, pokud se nepletu název, správně. Což je skvělý pražský deskoherní klub, kam jsme jeden večer přišli a hráli jsme to s různýma skupinama a pak tak nějak v rodinách, kamarádech a podobně. Úplně první tester byla moje manželka, takže tímhle tým jí zdravím, ahoj za to. A pak samozřejmě kamarádi, blízký kolegové, úplně první prototyp vzniknul na pár papírkách a bylo to takový, že ještě jsem to dodělával ten den, kdy jsme měli snad to výjezdko a vlastně ještě jsem ani neměl vymyšlený úplně to hodnocení a říkal jsem si tyho pár papírků a tak. A potom hrozně důležitá věc, když už jsme se rozhodli, že to vydáme, tak opravdu založit Excel, dát si tam ty nápovědy, vytvořit první print and play verzi pro diváky, vytiskni a hraj a pak už to vlastně jelo. Pak už to vlastně jelo, hodně nám pomohlo i náš Albi klub deskovkářů, který se toho zhostili jako vždycky. A dostali jsme překvapivě i dobrý hodnocení od nich, protože oni mají takovou škálu, kdy hodnotí tu hru, jak se jim líbí, co by tam změnili a tak dále a tak dále. A to nás jako nakoplo udělat nějaký drobný změny, ale vlastně vývoj té hry v té chvíli už byl relativně hotový. Potřeboval to jenom začistit, ale největší zádrh pak byl na té samotné produkci. To znamená jednak teda ty ilustrátory dohnat, překreslit ty obrázky a pak teda ta titulní stránka. My tady poměrně často hovoříme o tom, co si vymyslel ten autor a tak podobně a moc se nezmiňujeme o tom vztahu, který je vlastně součástí většiny těch vývojových procesů a to je nějaký vztah právě toho autora a toho producenta. A mně teďka nejde o to, jak vám ta spolupráce šla, tak, ale na čem jste se třeba nemohli shodnout, o co jste se přetahovali v tom projektu? Já se toho ujmu, protože já jako proautor mám asi to, co má hodně lidí, kteří zajímají něco podobného. Já jsem měl tendenci tu hru komplikovat. Už od začátku jsem tam chtěl přidávat další elementy, chtěl jsem tam dávat další prvky, chtěl jsem tu hru mít víc strategičtější a vlastně Bára a kolegové mě drželi trošku dolů. A vlastně platí takový to zlatý pravidlo keep it simple silly. A vlastně možná jsme si nevystříleli úplně všechno. Ještě řeknu, že vlastně na začátku, úplně prvopočátku toho nápadu bylo, že by se nehádali jenom osobnosti, ale hádali by se lidi kolem stolu. To znamená ty lidi, kteří kolem vás sedějí. A i překvapivě také to bylo docela zábavný, protože člověk mohl dostat tak osobnost. Tak jsme to podle mě testovali na tom, ty osobnosti jsme vysvěděli až potom. Ale pak jsme si řekli, že ty osobnosti jsou takový víc jednodušší pro lidi, kteří se třeba neznají. Ale pokud ta hra bude úspěšná, tak bychom třeba tady ten modul rádi přinesli. Já osobně bych ho chtěl vidět, protože napovídat sám sebe a říct, že jsem miláček, diblík a frajer, to je jako samozřejmě ideální kombinace. Ten potenciál pro různý výbušný situace, kdy nedostaneš třeba sebe, ale svoji tchýni nebo svýho šéfa a teďka hledáš, no tak chci vyhrát tu hru, ale zase nemůžu si tady vybrat prostě, já nevím... Prasák, nebo co to je, ne prásk, tak to se ale třeba dračici, že? Nebo benzín. Jo, děkuju. Jo, to je prostě samozřejmě taková výbušný rozšíření, ale jo, to byla taky jako velmi zábavná varianta. A třeba do budoucna to ještě uděláme. Kdo ví, kdo je úplně žhavá novinka, prostě oznámilo se to v pátek, vyšlo to teď, takže
komu byste to doporučili? Co je publikum pro tuhle tu hru, pokud ještě to třeba někdo neví z toho povídání, jestli to je nebo není pro něj? Komu byste tu hru doporučili? Tak Báro, vykopni to. No, tak já bych to doporučila asi na jakoukoliv party nebo rodinnou oslavu. Řekla bych, ty lidi, co mají rádi aktivity, krycí jména, Dixit a podobně, tak určitě je to pro ně. A myslím si, že je to takový příjemná oddechová hra pro partu lidí. Já bych to doporučil na ty team buildingy, na lidi, kteří se potřebují trošku seznámit, chtějí se takovou tou zábavnou formou, nenucenou, o sobě něco dozvědět. Ještě zmíním jednu věc, my jsme se při vývoji snažili držet, aby ty nápovědy nebyly zlý, nebo agresivní, nebo negativní. Takže ta hra je určená pro, řekněme, dospívající, teenagery, pro lidi 12+, přesně tak. Už musíte tam nějaká podmínka, že umět číst a trošku umět pracovat s abstrakcí, ale myslím si, že je to fajn hra pro rodinný kolektivy, který se opravdu chtějí setkat a po nedělním obědě si dát něco takového příjemného na odpočinek, co nezabere moc času a nevyvolá žádný větší konflikty. K tomu jsem se chtěl taky dostat, na krabici je 12+. A ty jsi zmiňovala rodinný hraní. Je nějaký způsob, jak třeba to hrát i s dětma, řeknu, od 8-10 let? No, podle mě ta hra je hrozně jednoduchá, takže určitě není problém to hrát s dětma. Jenom si myslím, že ten výběr těch postav je spíš 12+. Takže kdyby tam byla Sněhurka, Šmoulinka a ty postavy, které ty děti znají, tak určitě není problém hrát, jenom je potřeba se to trochu protřídit, aby tam nebyla Martina Navrátilová, která pravděpodobně jako 8letý člověk nebude znát. Jasně, mladé generace zatím ještě nic neříká. Ale jako jinak nevidím pro děti problém takovouhle hru hrát. Báro, ještě nám třeba řekni něco k té produkci, protože o tom občas jako mluvíme, něco se spožďuje, něco se vymýšlí, nějaké omezení. My jsme na tu hru spěchali. Jednak jsme ji spěchali a jednak jsme měli jako poměrně jasnou představu, kolik ta hra má stát. To znamená, že ty jsi měla za úkol se do něčeho vejít. Někdy to je často jako trochu jinak, že prostě máme nějakou hru, tu zkalkulujeme a pokud to je nějak rozumný, tak pak teprve nastavíme cenovku. Tady to byla poměrně jasná představa, za kolik ji chcem prodávat, za kolik se tam musí vyrobit. Jsou tam třeba nějaký kompromisy nebo je něco, co jste museli myslet trochu out of the box, abyste vyřešili? Je to tak. Původně jsme chtěli, aby ta krabice byla tvořená holografickým efektem, což je bohužel dražší. Takže tam já jsem měla přesně, jak říkáš, danou cenu. A abych se do ní vešla, tak buď byla varianta, že to uděláme normálně parciálem, což je ten lesklej povrch, ale nebude to holografický, takže jako pěkný, ale nebude to tak vyňuňaný a blejskavý. A nebo že zmenším karty těch nápověd a ta cena se tím sníží. Ale já oba jsme se teda shodli na tom, že ta hratelnost je pro nás důležitější než ta krabice, takže proto jsme karty nechali větší, aby bylo líp vidět, aby se líp napovídalo, aby líp člověk jako věděl, co na tom stole je. A smířili jsme se teda s maličko míň fancy variantou toho obalu. Já ještě možná jich vypíchnu, možná karty, protože karty, tam se taky trošku laborovalo s tím, že karty postav jsou menší a navíc mají kolem sebe ten bílej rámeček. Ano. To taky má co dělat teda s tou výrobní cenou. Ano, je to tak. Pokud má karta bílej rámeček, tak je vždycky levnější. Je to kvůli tomu té řežbě, protože takhle, když je karta bez toho rámečku, tak se musí řezat dvakrát, tohle je na jeden řez, takže proto je to levnější. Tady u toho to vůbec nevadí, proto jsme zvolili tady tu levnější variantu, ale u těch nápověd by to bylo hrozně rušivý a ještě by se zmenšoval ten jako tisk toho obrázku. Mm-hmm. To si myslím, že jako dost zajímavý, protože přece jenom člověk, když se řekne nějaký jako produkční, nechci říct problémy, ale prostě nějaká optimalizace, jak si představí spíš jako velkou hru a figurky a na arch, ale ono právě i u těchto menších her je to strašná spousta k vyřešení. Ten design těch žetonů samozřejmě, aby se to vešlo všechno na ty archy a tak podobně do té krabice, takže to si myslím, že určitě je zajímavý. Já bych ještě doplnil, ještě jsme řešili ty peníze, protože jak je ten prostor v té hře omezený, jsou to vlastně dva takový ty plokací bloky a my jsme prostě museli vyřešit, aby těch peněz bylo dost, ale není tam dost těch malejch. Takže jsme museli zvolit takovou tu hodnou kombinaci jedniček, pětek, desítek. A nakonec jsme se teda rozhodli po konzultaci, že tam přiřadíme i trojky.
To si no, pamatuju, že vzniklo z nějaký debaty. Ale já si pamatuju, že ty jsi tam měl i, chtěl i sedmičky. Ty jsi říkal, že sedmička je jako super nominální hodnota, která prostě vychází často a je potřeba ji tam mít. Moje role na tomhle projektu byla říkat Ondrovi ne. Ano. A tak to ale většinou bývá v té produkci. Málo kdy mně přijde, že to je tak, že ten autor říká, já už si myslím, že to je hotový, a ten producent za ním přijde, ne, pojďme tam ještě něco přidat, to prostě... Já si úplně pamatuju, Ondro, jak jsi přišel, že budou nějak různě bodovaný ty nápovědy. Já jsem měl ještě ideu vlastně hodně těžkých abstraktních nápověd, že by tam byly třeba jenom tečky nebo matematické rovnice a že by to bylo opravdu hodně, hodně abstraktní. A měl jsem ideu, že ta karta bude zvlášť obodovaná a ten hráč, který si ji vezme a tím pádem se trošku znesnadní to napovídání, získá ještě jako extra bod. A já jsem se tý idei nevzdal, takže ještě se o tom pobavíme při nějakém případném rozšíření. Uvidíme. Uvidíme. Zmínil s rozšíření, tam samozřejmě u téhle hry se dá přece spousta rozšíření, ať už tematických, nějakých jakoby licencovaných, ale ty máš teda v hlavě i nějaký pravidlový zásahy do toho. Spíš moduly. Něco, aby si ten člověk mohl tu hru ozvláštnit nějakou formou. Můžeme uvažovat i trošku víc abstraktně o dalších nápovědách, o další formě nápovědy, v podobě třeba žetonů nebo nějaký speciální sady nápověd. Nebudu říkat, že by nám vadilo mít třeba nápovědy 18+ pro trošku peprnější hru. Ani bych se třeba nevyhnul nějaký licenci, já si nebudu zmiňovat konkrétně jaký, ale umím si představit, že takováhle hra by unesla i nějakou větší zahraniční licenci. Samozřejmě všechno závisí na tom, jak se hře povede, ale už jen ten název, můžeme mít kdo ví co, kdo ví jak, kdo ví kde, kdo ví proč. A bude to o historických tématech. Ano, nebo něco, co lidi opravdu třeba i baví. Teď nevím, jestli jsem se teda náhodou nedostal do úzkých, ale myslel jsem třeba zeměpis a města, tudy nějaké ty informativní otázky, zabrou si trošku do kategorie, která je víc vzdělávací třeba. Už jste měli možnost vidět tu hru konečně v akci a... Ondro, jak třeba ty jsi to sledoval, to hraní těch lidí, jaký mají z toho lidi dojmy? Pro mě jako pro autora je to těžký, já konečně vidím, co ty autoři, se kterými jsem dřív spolupracoval, jak to vlastně mají, když vidí to svý dítě na tom stole a teďka jako úzkostivě sledují, jestli se to hraje dobře nebo špatně a jestli se u toho lidi baví, ale první reakce jsou pozitivní, hrálo se to tady v jednu chvíli na dvou stolech. A dokonce spousta lidí, to je vždycky pro mě dobrý signál je, když si to člověk zahraje a pak se to běží koupit. Protože ho to prostě bavilo a říká, hele, podívej, co jsem si přivez z té akce, je to super a baví mě to. Tady můj kolega říkal, že to vysvětloval včera asi 30krát, že se mu o to možná bude zdát. A ten zájem o to byl a přesně to pásne na tu skupinu lidí, kteří se chtějí bavit. Malá, chytrá, dobře, ne úplně kapesní, ale malá, chytrá hra, která je ale party a je hodně přístupná širšímu počtu lidí, vhodná jako výplň mezi třeba většíma hrama, nebo jak jsem právě říkal, pro vstupní hra do rodinného hraní. Většinou to tak bývá. Někdo je hráč, ale není obklopený tolika lidma, kteří by byli schopní s ním hrát ty těžší hry. Takže tohle může být takový začátek a i to bych si přál. Takže kdybych se dostal, já ti utíkám z otázky, já vím, já to dělám. Kdybych se vrátil k jádru, tak ano, mám z toho dobrý pocit a budu sbírat reference a budu všude chodit a všechny otravovat, že to má hra, jestli se nechtějí fotit s autorem. Báro, na tebe mám tu otázku trochu jinou, protože na ní asi znám tu odpověď. Jaký je pocit člověka, který jako zodpovídá za vydání funglnový deskový hry, když jako dorazí ta první kopie? No, podle mě každý to máme asi trochu jiný. Třeba náš kolega Honza Cízner, ten to má rád, ale já se přiznám, že úplně, když přijde ta krabice k nám do kanceláře, tak já úplně trnu, co tam najdu za chyby, protože už se na tom nedá nic změnit. Máte 3000 kopií, nebo 1000 kopií, nebo Bůh ví, kolik jich je. A teďka jenom se kontrolujete tu krabičku, kontrolujete ty pravidla, kontrolujete sami všechno a už s tím nemůžete prostě nic udělat až do příštího printu. Takže pro mě tohle je velmi jako taková, nervozitu z toho, ale zároveň, když to pak jako dobře dopadne, tak to je velká úleva a radost. Ondro, občas se stane, že prostě jen ta hra vyjde, tak už autor si říká, ježiš, tohle bych měl udělat jako trochu jinak a tohle bych upravil a tak. Je něco takového, co tě už napadlo? Teď nemyslím z hlediska toho rozšíření těch modulů, ale vysloveně něco o té hře, co jsi říkal, no, možná jsem měl do té báry ještě víc to hustit, aby mi to jako prošlo. Já to ještě možná řeknu jinak. Já se myslím, že by autoři měli v určitou chvíli to dítě nebo tu hru předat dál, nechat tý produkci a trošku to mentálně opustit a trošku věřit té produkční stránce.
protože práce musí mít jako smysluplný konec. Musí být ten projekt uzavřený, aspoň i hlavě a mentálně, a posunout se dál. A myslím si, že často spousta autoři her mají ten problém, že jednak neustále by tu hru chtěli vylepšovat a jednak ji nedokážou, pořád si jako říkají, mohlo tam být něco navíc, mohlo se to udělat trošku jinak. Je tam možná jedna věc, že se trošku bojím, aby ty partie nevycházely příliš stejně, v tom smyslu, že se lidi budou moc znát, právě proto jsem to trošku chtěl rozstřelit tím principem, že by se tam generovalo víc bodů. Ale... No. Ale teda já musím říct, že my jsme to testovali i v těch klubech, to jsme rozeslali třeba do 25 zpětných vazeb z různých jako partí a věřím tomu, že jako by se to nemělo stávat. Já vlastně asi nejvíc jsem rád, že jsem dokázal změnit tu obálku, ale ta tam je, takže tam ten problém není. Možná, že jsem neprotlačil víc abstraktní nápovědy, že jsem to opravdu nepřitáhl tak, jak jsem to původně plánoval, protože tam nedochází opravdu takovým wow momentům, který docházelo, když jsme to testovali, ten prototyp, když jsem třeba makovou panenku napovídal jenom tečkama, který vypadaly jako rozsypaný čaj. A to se tam nedostalo. Je to víc takový streamlinovaný. Ale jinak bych řekl, že tam není nic výrazného, čeho bych litoval. Můžou se od tebe diváci, posluchači těšit na nějaký další design, který třeba nebude takhle... řeknu, součástí nějakého zadání, a máš třeba v šuplíku nějaký svý věci, které se nám zatím stydíš ukázat, že my jsme nic neviděli, aby to nepadalo, že se ptám takhle návodně, tak já o ničem nevím, jo? Úplně upřímně je pár věcí i v našem edičním plánu, který bych chtěl zpracovat, ale než s tím půjdu na naší schůzku a než to jako vybalím na našem hraní, tak už bych chtěl mít ve fázi prototypu. Musím říct, že jako člověk, který pracuje s váma a pracuje v deskoherním týmu... S náma, myslíš, s velkýma hejtrama. Ano, ano, a kritikama, ne. Teď to říkám tak, že vidím, kde... čeho by se dalo ujmout a co by mě bavilo a pomalu pokukuju po věcech, který bych chtěl zpracovat. Myslím si, že možná by stálo za to zase nás popošoupnout nějakou výzvou nebo soutěží, protože když člověk musí, tak musí. Ale... Už jsem o tom přemýšlel, že jedna hra mi vyšla a rád bych v tom pokračoval, takže no, je tam něco, no. Ono zas ne, vždycky to je tak, že ta soutěž něco kloudného přinese, že nad některými zadáními se trápíme vlastně doteď. Tady vlastně ve stejnou dobu, jako kdo ví kdo, v té vaší pre-show v pátek jsme oznamovali i Chytrý kostky, což je projekt, který je taky velmi jednoduchý, asi se k němu někdy v detailu vrátíme v budoucnu, až budou blíž tomu vydání. A který přitom se rodil strašně dlouho, strašně bolestivě, takže někdy prostě ty nápady nepřichází a někdy to je prostě raz, dva a je tady kdo ví kdo. No, úplně první myšlenka byla, že jsem chtěl udělat hru se skrytýma rolema a se záškodníkem, takže... Takže se to dost posunulo, ale skrytý role tam zůstaly svým způsobem. Skrytý role tam zůstaly svým způsobem, takže něco tam zůstalo. A... Jasně, no, rozhodně herní design by mě bavil, tak, ale nemám na sebe nějaký extrémní tlak. Tak po lehoučku si připravu nějaký herní koncepty, něco načrtnu a uvidím, no, do budoucna. OK, hele, já vám obojma děkuju za to, že jste se tady zastavili. Oba vlastně jste byli v tom našem vysílání vidět víc než dost. A teďka už vás nechám si v klidu odpočnout. Stejně tak nás čeká poslední vlastně taková ta vaše oblíbená reklamní znělka, pak se přihlásíme s Petrem zpátky, dáme si závěrečný AMA, což někdo v chatu chybně přeložil jako Ask Me Anything, ale jak jsem říkal už v sobotu, znamená to I'll Be May Answer, to znamená vy se ptáte, my možná odpovídáme, uvidíme, jestli nám v chatu přistane i něco jiného než odkazy na stránky pro dospělé. Zatím se mějte hezky, vám děkuju a na viděnou.